Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a ráda bych vám představila novinku Smart Notebooku 15 Rozdělit tvar. Jak už sám název říká, budeme dělit některé tvary. A které tvary lze dělit? Jedná se o kruh, respektive kružnice, čtverec a obdélník. Jak můžete vidět na obrázcích, tak některé části kruhů už jsou vybrány a odsunuty. A já můžu odsouvat i další části. Je to proto, že jsem na ně právě už aplikovala tu možnost rozdělit tvar. Zrovna tak jsem tuto možnost aplikovala i na čtverec, ve kterém jsem navíc jednotlivé části vybarvila. No a obyčejným přesunutím těch částí můžeme žákům například velice rychle demonstrovat, že 2/5 je méně než 3/5. V další části mám 3 stejné obdélníky rozdělené na čtvrtiny, poloviny a třetiny. A opět máme možnost velice rychle žákům ukázat, že 1/4 je menší než 1/3 a 1/2 je větší než 1/3 i 1/4. Pojďme se podívat na to, jakým způsobem novinku Smart Notebooku 15 Rozdělit tvar používáme. Mám připravenou kružnici, čtverec a obdélník. Nástrojem výběr nejdříve vyberu kružnici a z její místní nabídky zvolím rozdělit tvar. Pak si vyberu, na kolik stejných částí chci kružnici rozdělit, například 9, potvrdím OK, a kružnice je rozdělena na 9 stejných částí. S každou z těch částí můžu pomocí nástrojů výběr takto manipulovat. A navíc ještě každou část můžu upravovat. Například nástrojem výplň můžu měnit jejich barvu a pokud některou z těch částí vyberu, označím, tak můžu měnit její vlastnosti způsobem, jakým jsme zvyklí. Tak, pojďme se podívat na to, jak lze rozdělit čtverec. Opět z místní nabídky po výběru čtverce volím rozdělit tvar. Opět vybírám, na kolik stejných částí chci čtverec rozdělit, potvrdím a můžeme si začít hrát. Ještě se podíváme, jestli to funguje u obdélníku. Obdélník označíme, z místní nabídky vybereme rozdělit tvar, vybíráme počet. A vidíte, že i na obdélník tato novinka Smart Notebooku 15 funguje velice dobře. Pokud byste ovšem vzali jiný tvar, než je kružnice, kruh, čtverec či obdélník, tak bohužel možnost rozdělení mít nebudete. Přeji vám hodně zábavy s novinkou Smart Notebooku 15 Rozdělit tvar.